Když nevíte, co chcete, co si přejete a přejete si to zjistit, tak je to možné, i když vám třeba přijde, že opravdu netušíte. Jak zjistit, co opravdu chcete? Důležité je vnímat sami sebe. Můžete se během dne zaměřit na svoje úplně malé touhy. Může to být chuť na chvilku se natáhnout, může to být chuť dát si horký čaj, může to být chuť jít se projít. A je důležité, abyste si tahle mikropřání plnili. A vy uvidíte, co to s vámi dělá. Samozřejmě můžou se tam objevit nějaké výčitky svědomí, ale je důležité vnímat, co to s vámi dělá. Třeba když budete pít ten horký čaj, tak jak je to opravdu příjemné, jak vám chutná. A odvést vlastně tu mysl k tomu, abyste plně vnímali v přítomnosti ten příjemný požitek. Pokud máte chuť, tak si samozřejmě také můžete položit otázku, co bych si přála, kdyby pro mě úplně všechno bylo možné. A když byste někomu řekli, že někomu závidíte, tak vám řekne, no závist je špatná. Ale vy tu závist můžete použít, stejně jako různé věci ve svém životě. Vždy nemají jenom ten jeden pól. Vy ji můžete použít takovým způsobem, že si uvědomíte, co druhým závidíte. A když se na to budete koukat tak, že to je ukazatel toho, co si přejete vy, tak rázem už víte, co může být to vaše přání.